školští, asi víte, že škola byla teďko na týden nebo dva ve Skotsku, někteří se marně snažili se tam dostat, ale na šestý rok se přijdeme, protože učitel a žáci navázali tamní školu v tance z železnahy a přijdou nám zatančit to, co se tam naučili. Takže je to překvapení, sami nevíme, co to je, necháme to tady na odpůsob, na učitelství.